vás u dalšího videa. Tentokrát to byl první díl strašidelného bludiště. Nebylo to na díle, bude to jeden video v jednom. Strašidelné bludiště, vy to neznáte určitě, protože je to hodně strašidelné, to na konci je to nejtěžší a to se polikáte. Takže já bych vám upozornil zeslabit si zvuk. Úplně. Nějak se leknete. Takže jdeme na to. Do popisku vám videa dám tu hru. Bludiště. Napíšete na strašidelné bludiště a máte to. Jde vám to tohleto. A nedoporučuji vám malým dětem hrát. A jdeme na to. To jste viděli! Takže doufám, že jste se nalekli. Aha. Nalekli. Protože jsem to měl zaslal. Ale opravdu lekli jste se, ale zvuku nalekli jste se. Takže vám to ještě jednou ukážu a jdeme na to. Já jsem se jenom lekl, ale nic se nedělá. Jsem chtěla vyzvat, jsem zvuk. Vychvám se. OK. Doufám, že jste se lekli. Já jsem si zauspal za to uši, protože jsem se docela lekám a bojím, takže trošku, ale zkuste si to doma na počítači zahrát a uvidíte, už to nebude prostě. Obrazně asi udělám takhle ostříhám celého a tady budu mít jenom moře, tady budu mít. Takhle budu mít prostě ostříhanej. A teď to ostříhám, takže budu mít takový ostrůvek tady. Takový. Takový. No, takový ostrůvek. Tak. Doufám, že se vám dělal strašidelný
bludiště líbilo. Já už bych se teda posral z toho, kdo by to měl nahlas. A upozorňuju pro malý děcka. Ne! Nějak by se z toho vzal. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like. Strašidelné bludiště. Like. Pokud jste nedali odběr, tam dejte odběr. Odběr. Abyste mě podpořili odběrem. Odběrem a koment, kdo jste to hrál jednou a kdo to se doselekl a kdo už to hraje. Dám. A. Dám. Takže pořádáme do video, to už jsem říkal. Máme mít konec. Už něco bych řekl. Takže zatím nazdárek, kašpárek, lidi. Čusá!